A necháváte to celý, nebo odpovídám, se vystřihávají otázky a odpovídám jako bez otázek? No, celý. Nechává se to tam, dobrý. A kdyby se jak zakl, tak to vystřihl. Jaká byla vaše bezprostřední reakce tentokrát na pozvání do show Jana Krautě? No samozřejmě jsem byl rád, že pozvání přišlo a byl jsem i rád, že se povedlo ho časově zařadit do kalendáře. Máte představu, na co se bude Jan Kraut ptát? Tak nějakou představu mám, věřím, že budeme mluvit jednak o tom, co bylo, jednak o tom, co bude a případně mi nějaká pozvánka mohla přijít. Kdybyste si role vyměnili s panem Krautem, na co vy byste se zeptali ho? Jak se to dělá, že se po tak dlouhé době ještě pořád má na co ptát? Poslední otázka z mé strany. Jak se cítíte teď tady před natáčením? Máte trému? Asi ani není proč, si myslím. Teď mám trému, když jste se na to zeptal. Doteď jsem neměl. Já vám přeju, ať ten večer se vydaří. A děkuju za odpovědi. Díky, hezký večer.